Pane, myslím, že máme nahoře nějaký problém s počítači. Kdyby něco, já se v počítačích vyznám. Slyšeli jste to, co říkal? Pan Třidič pošty se prej vyzná v počítačích. Ha, ha, ha. No, ale já jsem... Kdyby ses tak vyznal v poště, byli bychom všichni za vodou. No, ale Koukej rozstřídit ty dopisy a hned. Kdybych aspoň dostal šanci. No váku! Dobrý den, Květa Ohradníková, firma Malé ploty. Neuvažujete o oplocení? Už mám. Tak promiňte. Ano? Dobrý den, Květa Ohradníková. Dobrý den, jsem... Mě tohle věčný snižování stavu uštve stejně jako tebe. Ale myslel Rád jsem, bych to že... probral, ale musím na sváču. Měj se. No jo. Velké příležitosti pro odborníky na informační technologie. O 6 měsíců později. Co pak, Nováku, už si to nestíhal, že? Ne, to ne. Stěhuju se nahoru do nové kanceláře. A pošta, ať mi chodí včas. Stal se supervizorem pro globální systémy elektronické pošty. Stala se manažerkou pro prodej přes internet u významného maloobchodu. Založil svůj vlastní podnik pro vývoj softwarových řešení na míru pro golfové kluby. Jste připraveni na velkou změnu ve svém životě? Poptávka po lidech se zkušenostmi v oblasti informačních technologií nikdy nebyla větší. Informujte se ještě dnes.